Válka. Válka se nikdy nemění. Dobrý den, dámy a pánové. Pokud znáte tento legendární citát, určitě vás už napadlo, co vás v dnešním videu čeká. Shrneme si v něm totiž příběh legendární hry Fallout 1. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Ve 21. století začíná světem pomalu, ale jistě otřásat ropná krize. Roku 2052 na vzrůstající cenu ropy ze středního východu odpoví Evropa vojenským útokem. OSN se hroutí a objevuje se i novodobý, údajně uměle vytvořený mor. V lednu 2054 válka vrcholí malými jadernými útoky, které dají v USA impuls k projektu UKRIT, což vede k vybudování systému Voltu, bunkrů na ochranu před jadernou válkou, pro který byl vyvinut nový superpočítačový systém. Dále je vyvinuta první umělá inteligence a FEV, virus zrychlené evoluce neboli Forced Evolutionary Virus, který má pomoci v boji proti novodobému moru. Roku 2060 jsou vyčerpány téměř všechny světové zásoby ropy, plodné zůstaly jen vrty na Aljašce. Euroarabská válka končí, ale začíná vznikat nový konflikt USA s Čínou, který se útokem asijské velmoci na Aljašku zvrhne ve válku na konci roku 2066. Na začátku téhož roku je ale v USA dokončen tzv. Power Armor a také fúzní pohon, který se o pár let později začne používat i v osobních automobilech. Obojí dává Spojeným státům velkou výhodu. Roku 2069 začíná USA kvůli válce s Čínou násilně zabírat přírodní zdroje Kanady, což se o tři roky později zvrhne v nepokrytou okupaci. Roku 2071 začíná být FEV upravován pro vojenské účely. Na začátku roku 2077 je Američany znovu dobyta Aljaška. Dne 23. října 2077 ale nastává velká válka a svět je ze dne na den téměř zničen jaderným konfliktem. Aby se lidé uchránili před dopadem nukleárních zbraní, schovali se v podzemních krytech, takzvaných voltech. Místnost bylo samozřejmě jenom pro některé a proto byla drtivá většina lidí vystavena nemilosrdným podmínkám po výbuchu atomových bomb. Výzkumné středisko FSEF, které zkoumalo první nevojenskou verzi FEV, bylo zasaženo jaderným útokem. Virus tak byl rozprášen do atmosféry a infikoval život na Zemi. Pár let po skončení války se díky viru začínají objevovat první mutace u lidí i zvířat. Roku 2082 ve vojenské základně Omega začínají přeživší vědci s projektem vytvoření dokonalého člověka a vytvoří FEV2. O 6 let později vojáci ze základny zjistili plány vědců a jejich tajné pokusy na vojácích. Zbouřili se, pozabíjeli vědce, uzavřeli zamořenou základnu a se zachráněnými technologiemi odešli a založili Bratrstvo oceli, neboli Brotherhood of Steel. Roku 2102 expedice nachází zapečetěnou základnu Omega. Dostane se dovnitř, ale je rozprášena bývalými obyvateli, kteří zmutovali. Jeden z členů expedice, doktor Richard Muro, alias doktor Richard Gray, spadne do nádrže z FEV2 a zmutuje. Také částečně zeštílí. Začne si říkat Master a spřádá projekt jednoty, jejímž cílem je zmutovat veškerý život, aby pak nebyli lidé, kteří by mohli způsobovat konflikty. Roku 2120 začíná experimentovat s FEV2 virem, což dává za vznik množství bizarních stvůr. O 15 let později pokročí s experimenty natolik, že je schopen přetvořit člověka na lidskou bytost připomínající tvory, supermutanty a ghouly, kteří začnou tvořit jeho pomalu, ale jistě se rozrůstající armádu. V roce 2152 si Master podrobuje sektu, která o tři roky později začne sídlit v katedrále v troskách někdejšího Los Angeles a významně rozšiřovat svůj vliv a tím i špionážní síť pro Mastera. Příběh začíná v roce 2161 a vy jste jedním z obyvatel Voltu 13. Nikdo nic netuší o vnějším světě, neboť současná generace již pochází z Voltu, nikoli z okolního světa. Zápletka hry nastává, když se porouchá čip na čištění vody. Bez tohoto vodního čipu není Volt schopen existovat déle jak 150 dní. Jako jeden z obyvatel Voltu jste zvolen k nalezení čipu.
Správce Voltu vás proto požádá, aby váš hrdina vyhledal v ostatních Voltech pomoc a získal náhradní vodní čip, který se v pozdíženém Voltu nenacházel, neboť administrativní chybou byla zásilka náhradních vodních čipů zaslána jinam. Vybaven tím nejnutnějším, vás správce Voltu propustí hermetickým vchodem a v tomto okamžiku začíná hra. Hrdina se vydává do pustiny, vybaven základními prostředky pro přežití a zařízením zvaným Pip-Boy 2000, které zvládá například mapování okolí, čtení z holodisků, zapisování poznámek, sledování zdravotního stavu, ale i pár jednoduchých her. Na celou misi máte pouze 150 dní. Správce označil hrdinovi na mapě Volt 15, který je vzdálen však jen několik málo dní. Tohle bude lehčí, než se zdálo. Po návštěvě Voltu 15 zjistí hrdina, že je zpustošený a bez čipu. Musí se tedy vydat jinam. Po týdnech až měsících dobrodružství, jehož průběh má v rukou samotný hráč, dorazí do města Necropolis, domova gůlů, zmutovaných obyvatel Voltu 12, podrobeného armádou jednoty. Zde získá vodní čip, ať už ho ukradne a nechá původní obyvatele vymřít, nebo jim spraví vodní čističku, čímž se pro ně stane vodní čip nepotřebným a smění tak součástku za práci. Jakmile čip naleznete a dopravíte zpět do Voltu, dostanete od správce okamžitě druhý úkol. Během svého putování se totiž setkáváte se supermutanty, tvory, které vytvořil jistý Master, snažící se o nastolení řádu tím, že pomocí tzv. FEV, Forced Evolutionary Virus, produktu předválečného výzkumu, o kterém jsme si už povídali, spojí všechny bytosti do jedné kolektivní jednoty. Vaše další kroky vás tedy povedou k eliminaci Mástra a zničení jeho nádrží z FEV2. Tehdy by se měl hráč nejpozději spojit s tajemným bratrstvem Oceli, bez kterého je úspěch mizivý, protože pokud má stát proti armádě supermutantů, tak jedině v Power Armor. Strážný u bunkru bratrstva pošle hrdinu do bývalého výzkumného střediska FSEF, dnes extrémně zamořeného kráteru zvaného Glow. Musí pouze donést důkaz, že tam byl, splněním úkolu se stává členem, získává Power Armor a po rozhovoru s vedením bratrstva se vydává na severozápad prozkoumat oblast základny Omega. Po podání zprávy existuje jen jediná možnost – útok. Pokud se nechá hrdina zajmout, nebo už dříve odvlézt v Necropolis, armáda supermutantů zvítězí. Ba co víc, z hrdiného obyvatele Voltu se stane mutant. Zničením líhně jednoty, ale tažení nekončí. Zůstává stále ještě jejich vůdce, Master. Jeho sídlo se zdá být Volt v Los Angeles pod katedrálou. Po proniknutí do Voltu vede krvavá cesta k samotnému vůdci jednoty, který zaujal pozici ve stanovišti správce Voltu, ozbrojeného laserovými Gatlingy. Boj ale není nutný. Technicky zdatný hrdina může totiž ve velící místnosti zahájit odpočet autodestrukce. Master se dá ale také přesvědčit, že jeho plán nemá naději. Mutanti jsou totiž sterilní a pokud budou všichni tvorové přeměněni, zůstane už jen skutečně mrtvá planeta. A protože Master není z růda, alespoň uvnitř, někde hodně hluboko, zanechá svých plánů, propustí hrdinu a odpálí autodestrukci. Hrdina se vrátí do domovského Voltu. Správce je vděčný, ale hrdinu požádá, aby odešel a už nikdy se nevrátil. Správce se totiž obává, že vaše úspěšné tažení okolním světem inspiruje obyvatele Voltu k exodu, k jeho opuštění a vybudování si nového svobodného domova venku. Hrdina proto odchází do pustiny. Někteří obyvatelé Voltu 13 ji ale následují, a 10. července roku 2167 zakládají společně vesničku Arroyo. Dne 2. října 2188 se mu narodí dcera, ale 16. ledna 2208 odchází neznámo kam. Další jeho osud není znám, pravděpodobně ale zemřel na zdravotní problémy s ozáření nebo nějakou nemoc, na kterou nebylo jeho tělo adaptované. A co se stalo s Voltem 13? Po odchodu Volt Dwellera a jeho následovníků není dochován důvěryhodný záznam o osudu správce Voltu. Traduje se ale, že byl popraven za vyhoštění jejich hrdiny. Po smrti správce byl vybudován sálový počítač, který automatizoval běh celého Voltu. Titul správce Voltu byl později používán pro strašení dětí. Motiv správce Voltu pro vyhoštění nebyl úplně přesně takový, jak říkal. Celostátní síť Voltu totiž byla jeden gigantický zvrácený experiment. Účel Voltu 13 byl neotevřít zámky dveří a jeho obyvatele propustit až po 200 letech, aby pozorovatelé mohli zkoumat vliv dlouhodobé izolace na lidi. Experiment byl ale narušen incidentem s vodním čipem. Posléze se od něj zcela upustilo.
Walt byl s jeho zbylými obyvateli zavřen a čekal na otevření, až budou potřebovat pozorovatelé vzorky čistých lidí. Ta doba nastane, ale to už je příběh, který si povíme zase příště. Děkujeme vám za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám naše tvorba líbí a chcete nás podpořit a motivovat, můžete zvážit like, odběr, zapnout si upozornění pro nová videa a případně nám napsat nějaký hezký komentář, jako to mnoho z vás udělalo u našeho předchozího videa. Prozatím se s vámi loučíme a budeme se těšit u dalších videí. Naschledanou.